Tady máme jistítko ClickUp, který nemá vlastně skoro žádné mechanické díly, skládá se z tohoto dílu a karabiny. Ano, do toho dáme tímto způsobem, zacvakneme karabinu, zašroubujeme a jištění probíhá tím, že vlastně při zatížení, tady je obrázek lesce, kudy mají to lano, při zatížení ta karabina spadne tady do toho výřezu a tam skřípne to lano. Při běžným, byť i rychlým dobírání, povolování se to nestane, musí se opravdu pořádně cuknout, aby to zabralo. Potom, když zabere, potřebujeme povolit, tak stačí jenom takhle stáhnout a jedeme zase dál. Takže v tomto směru vypadá ClickUp jako velice dobré jistidlo pro každého. Druholesce jistíme ho stejně jako prvolesce, akorát, že to táhne směrem do druholesce, sleze a teď se nám pověsí třeba, nebo chceme zafixovat. Stačí takhle trošku a už to drží a nemusím to držet. Druholesec nám visí spokojeně, nic nedělá, křičí samozřejmě. Tak dobrý, to stačí. A teďka potřebuje spustit. No tak zase to vezmeme a takhle malinko, tahej, visíš, tahej, spouštíme. Takže stačí jenom lehce naklonit a krásně spouštíme. Tímto způsobem by patrně s tím přístrojem šlo i slaňovat. Čili takhle. Když to pustíme, je to zafixovaný. Když chceme druholezce zahodit, uděláme tohle a druholezec uletí. ClickUp můžeme stejně jako Gregory použít také k prusíkování nebo žimarování, kde nám nahradí jeden prusík. Pokaždé, když se zvedneme, vytažení lana se nám zablokuje. Stejně tak není problém se potom spustit zpátky, pokud potřebujeme výstup přerušit a dostat se zase dolů.